Guardando per te. Tüm dünya liderlerinin matruşkalarını yapmışlar bak, görüyor musun? Şeyler var. Her çeşit matruşka var. Sport dolls. Küçük bir tane bakın abi. Are these handmade or fabric? Handmade? Přátelé, na čase si odhalit první novinku, jak jsem avizoval na svém Instastories na Instagramu Jirke Halej Měsíc. A sice, že příští týden jsme samozřejmě s celým hlavním týmem na Peace for Law ve speciálním mobilním studiu, budeme vysílat živě přímo z Peace for Law. A to se týká samozřejmě i One to Radio Show. Bude to neskutečné, budeme tam mít spoustu hostů. Poprvé v životě uslyšíte v podstatě celou One to Music crew živě přímo z mikrofonu. Nedokážu si představit, kolik, jestli se nám bude dostat Real Fox Leaders, ale mohlo by to jít, protože přece jenom Rabbit from Rabbit. Oh, that's good. A hlavně, přátelé, vůbec nebudeme vědět, co to je jako rádiový podcast, protože se bude streamovat živě z nějaké stage, může to být Breakhouse, může to být z naší EDM stage, může to být z nějaké stage, což by bylo zajímavé. To je hlavně zajímavé, to je hlavně speciální vydání Mazurinu Show, takže příští